Dobrý den, jmenuji se Janis Asarlidis, vidíte v řecké restauraci Kavala. Tak začneme řeckým tzatzikim. Potřebujeme řecký smetanový jogurt, tady mám 1 kg. Na 1 kg řeckého jogurtu potřebujeme jednu oloupanou okurku, jednu kavovou lžici soli, dvě kavové lžičky kopru, půlku kavové lžičky pepře, tři polévkové lžičce olivového oleje a jedna polévková lžice vinného octu a pět stroužků česneku. Oloupanou okurku nastrouháme přes struhadlo. Potom, co je hrozně důležité a pro to většině lidí ten výsledek nedopadne tak, jak by se představili, je to, že tu okurku nejdřív v ruce vymačkáte pořádně, tak kolik to jde, a přidáváte tu vymačkanou okurku, přidáte do středu ručníku. Potom ten ručník takhle ze všech stran uzavřete. A ještě zbytek vody z okurky vymačkáte. Okurku přidáme do jogurtu. A v podstatě všechny ingredience, které jsem vám popsal, nasypeme do směsi. Česnek namačkáme do směsi. Pak zamícháme. Tak a tzatziki máme hotové.